V pátek 12.4.2013 se v Praze Kyjích uskutečnil první benefiční ples na podporu činnosti zambijských křesťanů. Ples uspořádalo občanské sdružení Přátelé New Renato Community Society. New Renato Community Society, občanské sdružení křesťanů působící v Zambii v oblasti Kašitu, se stará o sirotky, jejichž rodiče zemřeli na AIDS, zprostředkovává vzdělávání pro všechny vrstvy obyvatelstva a také se jim snaží zajistit zdravotní péči. Toto občanské sdružení má dosud své zázemí v pronajatém domečku ještě z koloniálních dob. Nyní se však naskytli kupci, kteří by rádi tento domeček odkoupili. A tak bylo jediné řešení, abychom zapojili naše síly i tady, jejich přátel v Čechách, abychom se snažili sehnat nějaké prostředky na odkoupení tohoto domečku. Proto jsme tady uspořádali letos poprvé benefiční ples a výtěžek z tohoto plesu půjde na odkoupení domečku, aby New Renato Community mohlo pokračovat ve své činnosti. Největší práci mi asi dalo zorganizovat přípravy v sále, uspořádat ten sál a uspořádat tombolu a zorganizovat to přímo na místě. Tak to bylo ještě těžší než vlastně všechny ty přípravy předtím. Ty probíhaly intenzivně asi tak 2 měsíce. Shánění darů do tomboly po různých sponzorech a prodej lístků a distribuce, reklama a tak.